Tak, můžem. Ahoj, já se jmenuji Adriana Pavlíková a závodím v kategorii sport a tohle je workout číslo 4. Tady máme činku 27,5 kg naloženou. Aha, 15 kilová činka. Dobré. Tak, veslo. Takže se můžeš postavit. Odpočítáváme 10, jo? Takže 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, start. Ellen, budeš si to pak vynulovat? Nic, jeď. Pojď, drž to, pojď na tu 1000 a drž to, ještě 5, pojď. Super, vydrž. Poslední 2, pojď. Super. Pět. Pojď ještě jeden a máš 10. 10, super. No, chudáci 5. Pět. 6. Pojď, drž to. 7, 8, 9, 20, super. Dvacet 25, posledních 5, narvi to tam, pojď. 7, 8, 9, pojď poslední, pojď dolů. 30. Tak v klidu, rozjeď si to. Pojď, tahej, prodluž tu dráhu, pojď. Máš 3,5 minuty, hezký čas, posledních 10 kalorií, pojď. A tahej, pořádně to tahej. Pojď, to stihneš do 4 minut, pojď. Tahej. Pojď. Vydrž, ještě 3. Pojď. Poslední tahej. Krásně. 0,4, 0,1. Dobré.